na rozdíl od těch továrních, továrních jezdců, kteří už s těmi Fabiem mají pro letošní premiéru. Pavel Balušek, Vojta Štaj, Miroš Srček, ty všichni jedou s tím testami. Žijeme palce, aby zlužívání s novými auty, aby fungovalo co nejrychleji a aby se dokázali té... Tradičně s Petrem Machum, s Škodou Fabia S2000, JNKáci ještě nepřizbrojili na R5-ku. No a naopak Vojta Štajf, premiéra s vozem kategorie té nejmodernější, té kategorie R5. Tak dopadlo to dobře, byť Vojta Štajf tady musel zabrzdit před Danem Jelínkem, který tady zůstal na výjezdu na Štorc. Nicméně zdržení jenom v řádu nějakých... Zdravotní problémy, že ho už několik dní, že mu není dobře, tak i proto i jemu držme palce, aby se mu letošní rally Šumava Klatova v Klatově vydařilo. No a mezi tím nám tady projeli hezky s Vikem Martin Novlček a také Věroslav Svrček s Michalem Ernstem, takže Věroslav Svrček evidentně si zvyká velmi dobře na Fabia R5 a ten jeho průvěz tady byl dost mazácký a teďka ne... Karel Trojan je znám, že umí jezdit hezky pro diváky s Mikem, tak to tady potvrdil. Předpokládám, že ty další projezdy budou ještě lepší, jede se R5 poprvé, nebo po druhé, poprvé na prskem rally sprintu, ale to už je nějaký ten měsíc. Vojta Štajf možná teďko trošku přemýšlel, jestli za tou zatáčku zase nestojí nějaké. Bylo trošku opatrnější, ale takže by v pořádku projel krásně, stejně jako Honza Jelínek. Takže všichni se na to krásně vešli. A všichni mohou závodit dál naplno. Idiot. Samozřejmě, tím, že všichni přezbrojili, tak nikdo nechce prohrávat. Tak já jsem na ty časy opravdu zvědavý. Já myslím, že třeba Honzu dohnala už bychom mohli síly. Tak se na to podíváme. Krásný vzpěk je opět Honza Sikora. Ještě pár palivce v tom stříbrno-černém voze. Co ale vole, ty, takže na prvních čtyřech místech se nám nic nezměnilo. Máme stále první. Pavel Loušek už je na páté místo. Se nám nyní... ...pouze jednu sekundu na čtvrtého Pavla Loučka. Čas 7.07. Roman Loušek s hvězdou. 13 sekund ztrácí na prvního, takže je 2 sekundy za Janem Dohnalem a Jan Černý ztrácí na Václava Pecha 17 sekund, to znamená, že 4 sekundy za Romanem Odložilíkem. Takže aktuální pořadí Pech, Kopecký, Tidemant, Valoušek, Dohnal, Odložilík, Černý, ale samozřejmě ještě další špičkoví jezdci jsou na trati, takže ještě se může změnit téměř cokoliv. Jsou na trati další špičkoví jezdci a to v mnoha kategoriích, protože až teprve teď vlastně vyrazili na trať taky první závodníci z první auty.